moc komfortní nebylo. To je hodně dobrý toto. Byl tady toto. A teďka šlapem takhle sem. Nahoru. Žiješ? Bahněná. Jo, já jsme totálně bahňáci. Pro boty. Takže už mám boty jako úplně durče, už se moc neřeším. Každý tady spadnul, propojil a... Ale já to jsem tamhle potom kefal. Tak to naprosím jako klouzání bahň. Když jsme vlastně sklouzali, jak říkal Honza. To bych si dělal. Dobrý, takže vyrážíme. A jsme tady, hele, pán, dámy a pánové. Asi jo. Tady, jo. Jako jo. Dobrý. Vypadá to, ale jednoduše. Hodně krát. Krát, ne, dokvál na jeden zátek.